První sobota letošního roku byla v Bílovci zasvěcena šachu. V Bílovickém domu kultury proběhl již druhý ročník rapid turnaje s názvem Novoroční cena města Bílovec. K šachovnicím usedlo více než 80 hráčů ze všech koutů republiky, přičemž někteří nedosáhli věk 60 let a někteří nedovršili ani 10. rok. Do Bílovce přijel také stříbrný šachista z minulého ročníku Josef Mudrák. Já se jmenuji Mudrák, bydlel jsem tady v Bílovci 5 let, jo, takže jsem skoro občan. Jo. Minulý rok jsem byl druhý, ale letos se sešla podstatně lepší konkurence, tak nevím, jak to dopadne. Jsou až 9. nasazený, takže doufám, že aspoň jako to nasazené místo obhájím. Jo. A chtěl bych poděkovat pořadatelům za krásný turnaj a to, jak se všeho zhostili. Josef Mudrák v letošním turnaji skončil 8. a své nasazené místo obhájil. Akci po sportovní stránce zabezpečil prvoligový šachový klub Slavoj Poruba, který se podílel i na přípravě ročníku prvého. Dnešnímu turnaji bych řekl, že je úrovní zase mnohem výš, než byl loni, o čem svědčí účast dvou velmistrů a několika mezinárodních mistrů. Loni se účastnilo 60 hráčů, letos máme hráčů 85, takže i na tom je vidět, že je tu nějaký posun. Hráči jsou vesměs z Moravy, jak severní, tak jižní. Tady z okolí máme tam nějaké z východních Čech hráče. Rozhodčím turnaje v Bílovci byl Ladislav Palovský. Rapid šach je vlastně zkrácená forma šachové hry, je to ta prostřední zkrácená forma, bleskový šach je ten nejkratší, rapid šach je ten prostřední, čili tam je časový interval na partii od 15 do 60 minut a klasické partie trvají nad hodinu a díl, takže to je taková krátký úvod k tomu, jaký je rozdíl mezi rapid šachem, bleskovou partií a klasickým šachem. Vítejte v Bílovci, v městě s největší kamennou šachovnicí, a právě proto se pokoušíme zavádět novou tradici, abychom také měli jeden z nejlepších šachových turnajů v České republice. Já doufám, že vy především vašimi vynikajícími výkony tento turnaj učiníte skvělým. Turnaj byl zahájen po 9. hodině dopolední a poslední partie skončila po 15:30 odpoledne. Celkovým vítězem turnaje se stal Petr Velička z Geofinu Ostrava. Stříbro si z bíloveckého klání odvezl Stanislav Jasný z Frýdku Místku. Bronz pak vybojoval Robert Cvek, hrající za Nový Bor. Prvních 5 výherců se dělilo o 15 000 korun, přičemž vítěz dostal 5 000 a ostatní 4 místa vždy o 1 000 korun méně. Nejlepším hráčem z Bílovce na novoroční ceně byl Miroslav Maňuch. Nejstarším šachistou byl Jan Sakmar, a naopak nejmladším účastníkem byl 8letý Ondřej Šerek. Nejlepším seniorem se stal Rudolf Kaminský. Do příštích let určitě bych úroveň turnaje rád udržel, ba naopak i zlepšil. Myslím si, že máme určité rezervy, které samozřejmě bychom chtěli využít. Jo, co se týče počtu hráčů, propagace. Ředitelka turnaje Marie Velká se zvýšeného počtu účastníků nebojí. I když bude počet zájemců o turnaj stále stoupat, problémy s kapacitou Bílovec mít nebude. Do Domu kultury se vejde i více než 120 šachistů.